vole. Píčo, už mě srazil, vole, ty debile. Tady pohár. Kámo, proč to bereš, vole? To je spadne. Ukáž, kde je ten vozejk? Já mám tady, vole, diamanty, debile. Ty jsi kokot. Stůj, pičo! Láďo, tady mám. nebuď čurák, vole. Vole! Nebuď kokot, budeš Nech to! takhle piča, Co děláš? stejný, co ty. Co sežer? Dodečku. Já vás brdám. Nedělej pičoviny, Láďo. Neděláš ty kokoté, ty to dojebal tady. Viděl jsi, jak to zahrnul do ruky a schválně si do něj bouchnul, vole, tak přestaň. Ne, já jsem si tady chtěl, neděl pro tuhle pičovinu. Nelžij. Pozor. To válčí. Kde je to? Kde je tam vozejk, kde je tam? Otevřeš? Dík. Tady je. Pičo, gramofon. Můžete mě přestat... Můžete mě přestat do píči srážet s tím vozejkem. Hej, Poli, zmáčkni kvéčko. Nemám ho. Hele! Berem si ho sebou, vole. Však to je to samý, co Aj tady je prachy! Já ti jednu fláknu, vole. Pojď sem. Hej, vy kokoti, tam je ještě pohár tady v tý košně, vole. Nebo nahoře, já nevím, kde to je. Hazár! Co je, vole? Hej, už to máme hotový, kokoti. Hej, našel jsem příšeru, tamhle je. Já tě tady narvu do bedinky, vole. Piči. Já vás brdem a to udělám. To jsou smrti. Co děláš? Co to je za čuráka? Martin. Nebuďte čuráci, hej. Pojďte to hrát normálně, vole, nebuďte jak píčusové. No já jsem tady už jednou hodne zásilku, vole. Pičo, vole, to... Pičo. Hej, bro, tě to... Hej, já potřebuji pomoct s tímhle. Je. Čau, ono, když to držíš, tak tě to otáčí kolem dokola. Ale je to za 3 litry, tak mi pomožte do píči. Čum, já se na tebe prostě vybileju, sráč. Dáváš mu demi. Hej, pomoc! Počkej, já ti řeknu, ať to pustíš, jo? Tady vlete. Otoč se. Mě to točí samo se. A pust. Polis. Dobrý. Neblej na něj, kámo, ubíráš mu demi. To jsem ču... 26. Hej, mám tady 4 litry. Ty pičo. Co se tady stalo? Nevím, co to je za buzeránka. Ty pičo. On nám ten vozejk hodil na postel. A rozmrdal nám prachy. Ale já jsem tady našel 4 litry, takže dobrý. Jsem kouzen zakletej. Prokletí už trvá spousty dní. Na koho hraješ bodlama? Hej, proč je ten vozejk tamhle na posteli, vole? Ho zahodil, kokot. Bacha, Ježíš, zase tady ten zmrt. můžu položit? Já nemůžu. Hej! Čuráku! Pičo, to málem rozmrdal. No trošku tomu dám... Debilové, držte ruku,
rukou, ne? To je Vavry. To je polis. Ty jsi kokot. Samozřejmě, originál. Nevidíš tu díru, jak má minža na tyči? Víš ty kundo z ryby. Někdo na ty posledenice cáká dolů. To je brazilský kundí šlem. Tak to jdu. To je potrele! Čuráku! To má ty rozy. To dojebal. Rozjebal, Manu. Běrej To jsou čuráci. Není dobře, no. Tak co on dělá? Kurva, to stálo 5000, vole. To stojí jenom 2000. Dobrý zas. A ty jsi to koupil, viď? Že o tom tak mluvíš. Za buráka. Pičo, ty první přestane Blade, než tady začneš mluvit. Kamu já mám steklinu, mrtko. Vole, No, kam teď s tím? Kolik máme peněz? Musíme najít checkpoint. Kurva. To nám má ukázat, kam máme s tím, ne? Ne, musíme ho najít nejdřív. Aha. To bude někde tam Kamo, tak vzadu, my už to je máme přes- úplně narvaný a máme tam 2 litry, jo, si dáš piču. Martin tady vypad. Kokot. Martine! Děláš? Seď v klidu. Děláš pičo. Sere na něj, jde si sám. No už to tam rozmrdeli. No, nic. A doleva. Už jsem ho našel, pičo. Já tam jdu. Tak já teda jdu přes mrbe. A Kam tady polis? dozadu. Doprava dozadu. A furt rovně dozadu. Musíš zatím schodit, no? No, ať si ten vozík můžeme vzít. Jak tady zaseklej čum.
Dvou ne. Udi, Ty nebyl! vole. Teď se jí dojebal ty magore! A kdo běž? Mrknout to, babice. Mám další prachy, hej, pojďte, mám nejvíc. Jdu. No, že to je docela safe, to vypadá. To na to nic není. Co, mám důl a tady nic. Já mám No, něco random. ukaž mi prosím tě ten důl, který jsi našel, Láďo. A on šel někam jinam. Protože asi mluvíme o jiném dole. To je tak dole v dole tohle. Dělej něco. Běž, pohárek odníst. To nejde, i kdybych chtěl, jsem kouzlem zakletej. Prokletí už trvá spoust. Naši, víte kolik mám HP? Jedno. Jo. Dobrý? Já tu vole. To já sbíral všechno. Já mám jedno Já HP, nabírám speed, lopata. nejsem tu s ní. Tak nemáš být, vole, nemáš být lopata. Sváču mi sní. Ty vole, ty než to nazbírají, to je taky na hodinu. Vole. Pičo, to je peněz, tady. Ty pičo. Ty pičo. A oni to tam furt rozsekávají, no tak to ne. A počkej, tady nějaký buzerant někde. Ba. Našel jsem nejvíc. Tak pojď, už nám chybí jenom litr, kámo. Ty piču, bacha. Zas ten buzerant, tou palicí jde. On jde do toho dolů, ten dvor. Kde? Stefán! To je koko. Ty se tam nakutáhl mu přímo do rány. Čo je to tvoje ten barák? Ty Kamo, to má prdos, to tě spektají ti, Já ty jsem píčo, řekl, to je že nejvíc. zavřeno. Kámo, já tam mám takových peněz a Rozumím. kámo, viděl jsi to? Já jsem ty jsi tam všechno přišel udělal a já. ty píčo, takových peněz. A Vavry do tebe. Hej Láďo, pojď s náma. A vidím, jak mydlíš pryč, vole. Říkám, no ten si jede svoje. Taky se dělaj. Čum, a oni teď ten litr budou sbírat, kámo, 2 měsíce. Hej, jak získám, kámo, ten záznam z té Twitche, to prostě potom někde, vole, najdu. To je tam na... Já potom musím nějak teď už zakliknout, ať se mi to zaznamenává. No na Twitchi to Já máš, to ale tam to jenom týden. Jo. Na YouTube, když půjdeš na YouTube to dávat. Nemáš být lopata, měl být víc HP. Jo, a můžeš si nakoupit víc hápek. Já už mám 120 a 50 staminek. Oni si to tam nakoupili, tak jsem jim to vykrat. No, počkej, je to tak ten, kdo tam ten item položí, tak ten si to jakoby koupil? Ne. Tak jak to je? Jsem nebo ne? Můžeš tam naházet cokoliv, ale pak jim to můžeš vyžrat. No.
Oni se tam naházeli a já říkám, no to, ty zmrde, no já jsem to vole vyčekal. No. Já už jsem tě chtěl oživit, proto jsem se vysral na tu mrtvolu, když si čuráci furt tam lákali. Hej, ale to byla protože já jsem tě spektatil a koukal jsem za tebe a za tebou se furt rozpadaly jako peníze, ne? Že oni tam s ním furt bourali ty čuráci. No, to. Hele, dobrý vole, alzák. Čím jak to rozmrdá. To nejde, i kdybych chtěl. To už jede taky, jo. Jsem kouzlem zakletej, prokletí už trvá. Co, žaba? Buď tam, mrtko. Ten čvartátík tomu dá nebo co? Já nemám žádný dobře vychovaný. No, naužil bych je, teďka Oni jsou živí už. Hazard, ty jak neuživoval, já ti dám, vole. Ej vy čuráci, já vám říkám, že tam je nejvíc prachu. Ale ty A si vy si tam kámo honíte řekl, ptáka. a Asi Láďa, nebo nevím. Ty piču. Láďa cítnul. Jo, ty pič. Do piči, ona mě zase vlastně hníz. Ty pičo. Ty vypadáš, ty vole. Co ten zmrt ušel pryč? Čekaj tam, Ty vole. Hej, já mám jedno hápko, ty jsi mě málem zabil. Včiju ti rouby, zmrde. Hej, kolik máš životů? Vyhyluj mě. Kamo, já tě pobleju, když přijde a zabiju tě. No tak až dobrý, až vole. Hej, teď zandej kozla. To nejde, i kdybych chtěl. Jsem kouzlem zakletej. To nejde, i kdybych Bych chtěl. chtěl, jsem kouzlem zakletej. Prokletí už trvá spousty dní. Hele, vole. Dej mi HPčka. Mám jedno, málem jsi mě zabil, vyhýluj mě, pravý. Ty vole, dobrý, fuck you. Kde? Jo, nějakou poděláme. A kde je polis? Nevím, vem polise, najdi ho. Tady je, no nic. Počkej, A já ti dám ty zmrdat, co tady vole. Počkej, kde je Láďa, kde je Láďa? Oh shit. Co je? Bacha, dej mi to. Pusto, ty kokoti. Ty jsi... Čurák. Vem ho, ne, bylo. Ty čuráku. Ty zmrda, ti dám vole. Vem ho. No, už na tebe jedu. Ujdi cesty, přichází Marpo. Ukaž, hele, Si jdeš to flow. hej, dej. Hej vole, nepřekážej, uhni. Jsi vyjebané z největší hej, vole. kam jedeš, debile? Tak O, prachy! tady vole, nejvíc 600. Dej to sem! Dej Nazdar. to sem ty prachy! Ty vole, jsem Hagrid, Tak si to vem. To kloboukem. na spawn. Kamo. Lukáš, takhle, jdem, pojď. Ty sráč, kokr Španěl. Ej, Emleum,
Nebyl, on umřel. Tak vy čuráci! Vy jste vyjebanci, hej. No a klasický Vavry už to rozmrdal, vole. No a je to v píči, vole zase. A to je to More! Emile! Já jsem Proč chtěl to- tady tu vyjebanou Proč to skleničku nosíš, a more, na zkusil jsem úrovni jí- koleno, vej, to do vzduchu, ne? Ej, můžu přestat chytat všechno do píče. Ej, Láďo, můžeš to všechno přestat chytat do píče. Hej, co to svádíš na mě, ty kundo? A ty to vždycky chytneš, víš. Tady jsou prachy. Pomalu zvedejte. Ty čuráku, vole. Vavry, Ukáž. Zvedni, More! já zvedu. Štore! Štore, ty žubu Pust to! Dobrý, jeď s tím do piči. Jeď Já to budu možná. dělat těžítko. Nebo ne, tak, hej, tak nenajdeme ještě něco, ať máme úplně raketu peněz. Ču, tady jsou lové. Pojď, jdem. Píču keše. Jau. Diamant. Co to dáš? Jsi mi úplně podrazil nohu. Jsi jich podrazil. Ty vole, ty jsi ho zabil? Ne, on je... Dobrý, vole. Ty vole, co tam s tím furt bouraj, jak ubývá ta hodnota? To se postral, ne? Nevím. Ne, na co bys to dáš, dáme tam víc lové, počkej. Dáme tam víc peněz. Ne, když je to jenom jedno. Ale... A jo, tak počkej. Tak máme goldy, Tady. ne? Ty piču. Ten debil! Tady. Ne, ven tu nejte, vy idioti. Ven. Čo, takže jste dementi. Co děláš? No vyndal jsem to, ne, vole. Hoši, tam je moc věcí ještě. Ty jdem. Pojďte je dát sem všechno na zem a pak to tam to. Pojďte do vozíku. Píču, ta porcelánová váza, vole, asi nebude moc Ne. dobře. Ne, tady pole, dej to na tu platformu, to se nerozbije už. Ale teď už to máme nejvíc, vole. Pojď tam, pojď. Ne, já bych Ale tak hodil, bude mít víc peněz. Ne. však budeme bohatý. Ne, to je Tak problém. no. Tam máme 4. My jsme greedy mrtky. Tak zatím nebyl žádný zmrt. To je divný, no. Ty pičo, no a jsem piči. Musíš zalíst za to. No, zůstaň tam a stůj, no dobrý. Pičo, mi máme odkráglovat ten kokot. Tak co to bylo? Mi tady na mě napad. Musíš kolem něho proběhnout. Hlava! Jdeme, dobrý, stačí, jdeme nakoupit. Hej, vy zmrdi! A jak ty tam mám asi hodit? Vy jste mě tam nechali, vy čuráci! Už tam Ty jsi mi zdrhnul! oko. Ty jsi mi zdrhnul, vole! Mě atakovali. Hlavně pičovi mi zavřete dveře před držkou, když tam mám tu hlavu vedle sebe. Jo, teďka. Jo. A v oko ještě mě atakovalo. A mu to oko včera k něm vysábalo. Já ti flusnu do oka, jestli mě ještě zavřete. Jako to, Se uklidní. já si beru, jdu si upgradey. Já Já si beru jdu to- tady světelný meč, vole. Ty vole, Já beru pistol. Ne, to nedávej. Severu staminu. Taky si budu staminu. Nevím, co to je, ale chci to. Kamo jsem tam dal za prodlužovák. Proč to máte 6 000, hej? Pičo, kde tady už není další stamina? Health upgrade. No, to si beru. Aďo, boj se Já chovat to do slušně, piče. to je jasný. Co jsem já, ty debile? Kurva, nikdo mě srazil. Au. Co je? Map player. To je jako, no. To je, chceš pivo nebo co? Jdeme, hodíš to do piče.
Tak, teď se musíme rozhodnout, co tam chceme. Čuráci! Potřebujeme 59 000. No staminu určitě. Sprint to speed, vole, to dej do prdele, sračku. Staminu tam Ty viděl taky hlavně. lezu. Ty pičo! Ty skurvo. Tady máš, vole, uhni. Range. Vádi do píči. C. Vývrot. A koho to zkoušíš? Vy tam s Petem moc penězej. Emile, vole, pojď sem. Hazard. To hajzlu! Ty sračko! Feathertron. Ty zvrde! Jebu to. Hej! Karovat, ty smrde. Pust mě, vole! To je buzík. A ti dám, vole, pojď sem. Tak tam neházejte ty sračky, dementi! Máme 13 000, ty idioté. Hazard. Kola, chápeš to? No ale tak tam neházejte 70 000, tak jsem to prostě to nejvíc vyházel. Bacha! Bomba! Vavry tady šel za bar. Pojď sem! Ty zvrde! Kovalský. Pojď, vole, polož mě! Co tam děláš? Puste mě, vole! Ty zmrde! Ej, zabouchněte mě Ej, vy aspoň. jste doma retardovaný. Hej! Dobrý. Nech to tam. Ty píčo. Dobrý, jdem. Jdem do Vy jste píči. doma jako Já tě tam odnesu, vole, pojď. Jedem. Jeden kluci, čau. Hej. Zmrde. Nechybí na někdo? Kopitní. Gorlok Destroyer. Kdo nám chybí? Co vám to rozbilo? Polis? Ne. To kdo? Kde je polis? Tady? Polic! Balis! Já jsem tam srál, vole, tak počkáme. Už mají silný počkej. Červeňa. Červeňák. Červeňáka mrzká. Mě zase chtěl podělat. Jdem na ně! Čekaj, ještě upgradey, kluci. A jo. No, tady Co zví, to? vole. Tady jsou upgradey 2. Jak se mám vybírat ty upgrady, jak mám Já taky nevím. Na zemi, a když se bereš takhle... Ne, to neříkej to, počkej, ještě to neříkej. Někoho tomu, kdo by se bral staminu, vy skurvený finčo mrdí. Já jsem Já si... si čuráci zajebaný. Já jsem si vzal jeden speed. Já jsem chtěl jeden speed. Páďo, Co je? pojď, já tě Hej, Já ty to s tím jdu. vozíkem, ty kokotný píčo vyjebaná. Hej, do hledu. Je? Pojď ty. No je? Mazej, vole! To je můj vozík, vole! To je moje! Já vás mrdám. Víš, že tady nic není nikde, pořád. O, Všechny. Ne. Práze. Praho. Jak se má... Hej! Pičo! Nech mi to! Moje! Ty chceš... Moje! Co vykrádáš, ty mrtko? Nech to bejt. Tak... Tak si ho umej, ale. Hoši. Secret místo jsem našel. Hej, pojďte sem. Kde? Hej, Ty je dejte píčo. to pode mě. Už to mám? co tady děláš? Hej, Co děláte? dejte vozejk pode mě. Uhni, vole. Dobrý. Tady, Ale prachy! padni. Kurva, hlava. Prachy, čuráku! Ty vole, tak co děláte? Vyjebaný. To děláte vy kokotí. Píčo. Kde je ten vozejk? Nahoru, to podívejte. Tady. Váce? Odnechte vozejk pode mě tam, pojďte pod to. Hej, kde je ten vozejk do píči? Tak je odnesem, ne? Co děláš? No hledám vozejk. To je tady čunčučou pozadu. Dávno. Kámo, ty jsi takový kurák. Je. Co tam dělají ty kokoti? Já nevím, kde jsou oni, ty čuráci vyjebaný. Za 5600? Hej! Tak co tady děláte do píči? Je to Za zavřený. 5000 dojebal vás! Tak seš čurák?
Je to Vavry. Ty vole, Vavry, ty seš normálně likvidátor. Vavry je sus, ten je jasnej. Já vás mrdem do držky. Pust mě, vole. To slovo, ty píčo! Ty jsi mě nebyl. Pust mě! Vyndat. On tam byl bublej. Láďo, do píči! Pomoc! Hej! Vy stračky! Co to je, a vy zkoušíte do prdele? Já nevím, co dělám. On je nakažený. Já co Ty dělám? píčo! Já nevím, vole, hoši to houpej. Fuj! Teď nebyle! Co to je? Ty píčo! Tak to se... Pobluju, kámo, můžu To se... Jaj. Ej, tak co to bylo do píči? Váza, pojď sem. Ty píčo! To má kachna, no. Jaj. Pozor, čuráku! Ty píčo. Jak ty jsi umřel taky? Na tu kachnu. Já. No. No, Mi nalítla na držku a byl jsem mrtvej. Zrovna mi to začalo blejt na ně. Musíš dát Jaj. vole. Vem to vzadu a já to beru tady. Tak, a běž. Já myslím, že jsi jednu zabít, když ji pobluju. A jaký zabiješ? Nebude lepší otočit, vole, a dát ti do toho vozit. No podle mě, kámo, prostě tím meč nebo těma zbraněma, co tam máš, ale jinak nezabiješ. To už není ani šádnou, kámo. Počkej, ty máš zbraně nějaký. Jo, v tom šapu pak. Jo. Pak vůbec střídá. To je granát, pičovine. Kámo, Láďa to rozprskávám, říkám, tu vázu. Když se vyjde, No. pojď. Tak. A kde je Martin? Musíme ho nabrat. Jde do píči, buzerán. To jsou zmrdí, jo. Tlusťuch jeden. Kudy je doprava? Já ani nevím, kde jsem chcípl, ty vole, ono mě to zabugovalo někam. Tady! Počkej, kde jsou? Motikáš, ty kundo. Ty píčo. Hej, mají naše hlavy. No podle mě ne. Nemaj. A počkej, my tam nemáme hlavy. Storka možná mají, Max. Máme, čekaj, jenom jeden cípnul, ne? Jeden. Tady je dalo. A? Ještě potřebujeme 200, vole. Bys si nerozbrdal tu vázu, ty kokoté? Počkej, hej, ty buzerán, to je skurvenej. Co byl ty? Počkejte, ale takže ještě někdo chybí. Tak ty jsi rozbrdal víno za dvojku. No to bylo schválně, přes mě nasral. To je kokot. Tady je hlava, tady! Tam je druhá hlava. Jestli to nevidíš? Ty hlavy. Jo, Tady je hlava. tady jsou. Co tě pro... Tady je hlava, vole. Mám peníze, Tak to je berem hlava. všechno, jdem. A moje hlava nikde, nenalezím. Jo, ne, mají, čo? Počkej, ten štorek je modrá, ne? Ne, já jsem černý. Já jsem modrý, a ty jsi červený. To jsou čuráci. To ano, dobrý, možný. Píčo. Kluci, Musíme tady zachraňovat. Já to... na onom světě. Záchoda. Dělej, Ty vole, potřebuji chcát jasně, hodilo by se mi léčí být... se, dělej. Skibidi, toilet. Skibidi, toilet. No nic. A co je, traje? No zdravím, tak dobré dopo. Dobré. Hoši, nejvíc halda se mi stala, hej, já jsem se podíval na tu kachu, co dělala s nima a začalo mi to blejt rovnou na ní, vole. Ale tak dost vy čuráci, jo! Ty tady vyřešíme, vole, nechce, vole! Ty smrdí, vole! Ty zmrdé, vole, pojď sem. Co je já ti za píčovinu? Eh, No se uvidíme. A to zmrde nemůžu zabít, vole. Ale jde o to, že máme 2 ty extraction pointy, jo? A jo. Co je, vole, ty sračko? Tak, a bude klid, vole. Píčo, já jsem se ale ty kokot. Láďo. Dnes tu korunu pro Ne. největšího G. To musíš dát to. Jau. Hej, ty jsi normálně kokot. Tak oni jedu.
Ten debil vylízanej. A něco cenýho je napravo, tady napravo je něco cenýho. Tady je Piči. To dá se jak na vodítku, vole. Ne, vole, a do strejk, vole. Dobrý den. Harry Potter. Dobrý den, může jít Balrog ven? Bedna, dobrý den. Ne, pojď. Ty vole! Tak proč zastavuje? Čo já říkám? Tady taky, tak běž. Na vole, neser si. Počkej, nesouvaj. Sorry vole. Tady diamant. Bacha. Kámo, Ty debile tupej. Piču, to Dej mi to sem, poser. já to beru. Já to tam dám. kde je lava? To je jenom blicí hlava, pohoda tady někde lítá. Tady, Jenom jsem nechtěl. Co to děláš, čo? Hledej prachy. Co vole, začni makat vole už. To potřebujeme 9000, kolik máme? No ale potřebujeme ještě dvojku. Kolik mám? Počkej, počkej. Stoj, stoj. Teď to je extra. Čau, čuráci. Tak už mě chtěli chytat, ne zmrdi.